Nejhorší, jak si hodně odtaz, věděl? Ty vole, to si ještě nehodil můj odtaz. Doufám, že nikdy nebudu. Já s ní jedu nebo jak? Jeď. Jedu. Juli, ještě? To už je moc. Moc? Ještě malinko pus. Ještě boušíří. Ještě pisl. Stoj. Malinko nahoru. Malinko nahoru, no, ale pisl. Dobrý, stačí. Dostáš. Výborně. Chci zálit. Jsem viděl, že jsem si nepřehodil. Oni tě nepustili, ty jsi tamhle sám. Proč tady chybí jeden šroub? Protože je vzadu. Kde je vzadu? Vzadu na pochlici. No. Co dáš? Jednu matku. No, spadnou dole. Tady. No. My ji dali dozadu, víš? Kolik? 11 vteřin, nebo kolik to bylo?